Mějme posloupnost an rovná se 2 na n plus k. Ptáme se, jestli existuje takové liché k, že tato posloupnost neobsahuje žádná prvočísla. Pro příklad mějme k rovno 7. Potom je první člen této posloupnosti 2 na prvou plus 7, což je 2 plus 7, což je 9. Což není prvočíslo. Ale když druhý člen nám to zkazí, neboť 2 na druhou plus 7 je 4 plus 7 a to je 11. V následujících 3 videích si ukážeme, že takové k opravdu existuje. V prvních 2 videích si ale budeme muset ukázat nějaké prerekvizity. První z těchto prerekvizit je tzv. Modulární aritmetika. To je oblast matematiky, která se zabývá zbytkem podělení. Mějme například 3 lidi a chceme mezi ně rozdělit 5 věcí. A to tak, že věci nemůžeme dále dělit, ale chceme je rozdělit spravedlivě. To znamená, že první člověk dostane 1 věc, druhý dostane taky 1 věc, třetí dostane taky 1 věc a 2 věci nám zbydou. Neboli 5 děleno 3, jako 5 věcí rozděleno mezi 3 lidi, je 1, protože každý dostal 1 věc a zbytek 2. To budeme zapisovat tímto symbolem. 5 je kongruentní, trojrovná se čteme jako kongruentní. 2 modulo 3. Neboli, když 5 vydělíme 3, zbytek je 2. Tuto definici můžeme hodně rozšířit tím způsobem, že budeme vyžadovat, aby rozdíl našich argumentů, tedy 5 a 2, byl celočíselným násobkem toho, čím modulíme, tedy 3. S touto kongruencí můžeme zacházet jako s rovnicí. To znamená, můžeme například k oběma 2 stranám rovnice přičíst nějaké číslo. Například 5 plus 2 je kongruentní 2 plus 2 modulo 3. Neboli 7 je kongruentní 4 modulo 3. Všimněme si, že z naší rozšířenou definicí jsme dostali pravdivý výraz, neboť 7 minus 4 je opravdu násobek 3. Analogicky bychom mohli odečíst, anebo obě 2 strany nějakým číslem vynásobit. Složitější už to ale bude s dělením. Ptejme se například, co jsou to 3/4 v modulu 12, nebo chceme 3 vydělit 4 a ptáme se, co nám vyjde v modulu 12. Neboť můžeme obě 2 strany rovnice vynásobit, vynásobíme je 4, dostáváme 3 je kongruentní 4x modulo 12. Zkusme typováním přijít na to, kolik může být x. Pokud x je rovno 0, dostaneme 4 krát 0, což je kongruentní 0 a nikoliv 3 modulo 12. 4 krát 1 je kongruentní 4, 4 krát 2 je kongruentní 8, 4 krát 3 je opět kongruentní 0. Nyní si všimněme, že když chceme spočítat například výraz 4 krát 4, je to jako kdybychom přičetli ke kongruenci 4 krát 3 4 k oběma 2 stranám rovnice. Čili 4 krát 4 je kongruentní 4. A analogicky opět budeme přečítat 4 a jako nám tady vyšla 0 a 4, tak se vyjde 8, potom zase 0 a tak dále. Čili nikde nám nevyjde, že 4x je kongruentní 3 modulo 12. Neboli 3 děleno 4 v modulu 12 nemá řešení. Kde to ale řešení má, je vždy, když modulíme nějakým prvočíslem. Například řešili bychom rovnici 3 lomeno 4 je kongruentní x modulo 7, neboli 3 je kongruentní 4x modulo 7, tak si můžeme jednoduše ověřit, že x je rovno 6, neboť 3 je kongruentní 6 x 4, což je 24 modulo 7.
Jako poslední si v tomto videu vysvětlíme, co je to inverze v modulární aritmetice a jak ji hledat pomocí Euclidova algoritmu. Pokud máme normální reálná čísla a hledáme inverzi například ke trojce, tak to znamená, že hledáme takové číslo x, že 3x rovná se 1. Řešením v reálných číslech tomuto je x rovná se 1/3. Pro příklad v modulární aritmetice si vezměme modulo 11 a hledejme inverzi k sedmičce. To znamená, že hledáme takové číslo x, že 7x je kongruentní 1 modulo 11. Podle naší definice to znamená, že 7x minus 1 je celočíselným násobkem 11. To můžeme přepsat na 7x plus minus 11 rovná se 1. Nyní si vezměme koeficienty u x a u k a vezměme si je oba dva kladné, čili 11 a 7 a postupně budeme dělit. To znamená, vezmu si 11 a vydělím ji sedmičkou. To je 1 a zbytek 4. Nebo je to 1 krát 7 a zbydou 4. Nyní si vezměme opět čísla, která nám vyšla, to je sedmičku a 4 a budeme dělat 7 děleno 4, což je 1 a zbytek 3, neboli 1 krát 4 plus 3. Analogicky děláme 4 děleno 3, což je 1 krát 3 plus 1. A tento postup opakujeme, dokud nám nevyjde jednička, což se stalo právě teď. Z poslední rovnice si tuto jedničku vyjádříme a dostáváme 1 rovná se 4 minus 1 krát 3. A takhle budeme postupovat nahoru, čili trojku si vyjádříme z předposlední rovnice a dostáváme 4 minus 1 krát 7 minus 1 krát 4. Neboli máme tady jednou čtyřku a pak plus jednu další čtyřku. Tedy vidíme, že tu máme 1 krát 4 a tady máme plus ještě jednu čtyřku, čili máme 2 krát 4 minus 1 krát 7. Teď si čtyřku vyjádříme z první rovnice, čili dostáváme 2 krát 11 minus 1 krát 7 minus 1 krát 7. Teď už máme jenom kombinace sedmiček a jedenáctek. Podíváme se, kolikrát je to každý z nich. Takže máme 2 krát 11. Pak tady máme minus 2 krát 7 a minus ještě jednou 7, což je minus 3 krát 7. Nyní nás zajímá to u sedmičky, neboť jsme původně měli výraz 7x je kongruentní 1, takže se ptáme, kolikrát x nám vyšlo. A vyšlo nám, že x je kongruentní minus 3 modulo 11. Dá se jednoduše nahlídnout, že pokud máme záporné číslo, tak je to jako když vezmeme to, čím modulíme, čili 11 a od toho trojku odečteme. Je to vidět například z toho, že podle naší definice musí platit, že x minus minus 3 je 11. Respektive nějaký násobek. Nějaký libovolný násobek, takže můžeme vzít jednonásobek a dostaneme, že x je 11 minus 3. Čili nám vyšlo, že x je 8 a opravdu, když si dosadíme, tak dostáváme 7x kongruentní 7 krát 8, což je 56 a to je o 1 víc než 5 krát 11. Čili inverze sedmičky v modulu 11 je 8. A to je pro toto video vše.